Zdraví vás Česká soda. Ahoj. Vážení přátelé, úvodem prvního dílu pořadu Česká soda promluví nositel rakouské státní ceny za evropskou literaturu, ceny Erasma Rotterdamského, ceny Olafa Palmeho, dvojnásobný čestný doktor, dramatik, spisovatel, signatář a prezident České republiky Václav Havel. Vážení spoluobčané, 40 let jste, vem to ďas, neslyšeli z úst mých předchůdců žádné dobré fóry. Teď přijde velká změna, neboť z lahve plné bublinek jste se ještě neopili, a tak jsem velmi šťasten, že se po létech takové nudy můžeme napít z pramene pravé české sody. Takže všem pusu. Bratislava. I slovenský prezident po vzoru českého napsal a připravil k vydání knihu složenou ze svých vyznání milé. Protože se narodil blízko hranic bývalého Sovětského svazu, budou to v jeho případě dopisy Volze. Ještě z Bratislavy. V rámci dělení federálního majetku podle kurzu 2:1 dojde k odštěpení trasy pražského metra. Trasa B se od června přesouvá do Bratislavy, kde už nyní připravují nové názvy stanic. Jsou to generála Florence, pražského posrání, velkostranská, národní bída, invažidovna, VPN, HZDS přestupní stanice, IQ Havlova a Kňažkova konečná. V časných ranních hodinách přijel na jedno z pražských nádraží nejmenovaný slovenský premiér. Představitelé české strany mu připravili hudební přijetí. Podle neověřených zdrojů, první, o co tento host projevil zájem, bylo něco se salámem. Dobrý den, tati M, pane, nechtěl byste si koupit něco hezkého? Třeba pěkné auto? Ne, auto ne, ale můj krásný nový Mečiar. A proč? Protože díky tvému novému Mečiaru bude můj registr svazků dokonale čistý. Úžasné, je bílý jako doktor. Správně ty, můj chytrý kluku. Zcela nový, naprosto nový Mečiar. Vymydlí dočista, dočista. Jo, kdyby tady s náma byl Petr. Petře, slyšíš nás? Tak dneska jsme se s naší kamerou rozjeli na předsednictvo vlády, abychom si ověřili fakt, že pan premiér Klaus se prý jmenuje Kraus. Pane premiére, před chvilkou jste nám tyto dohady potvrdil. Mezi lidmi se o tom začíná hovořit a padají ostrá slova. Občan tu změnu možná nebude tak dobře hodnotit. Prosím vás, to jsou věci, které hodnoťte vy, novináři. To mě zase takové ta větičky nemohou ani zaražit, ne, ani zarazit, ani překvapit, ale nemám, co bych tomu dodával. Jestli to překotné rozhodnutí bylo před přijetím zákona o jménu a příjmení na místě, možná nebudeme hodnotit ani tak my, novináři. Nemyslíte, pane Krauzi?
zpráva nikterak překvapující, na rozdíl od skutečnosti, že italská poslankyně a pornohvězda Cicciolina zažádala o vstup do Občanské demokratické strany. K celé události se premiér Klaus vyjádřil slovy. Myslím, že kdyby náhodou jsme se pro ní byli ochotni rozhodnout, tak by byla asi nejproduktivnější ze všech. V této chvíli přichází velmi zajímavá zpráva ze Svazu žen. Svaz žen ultimativně požaduje prodloužení klínu na české vlajce. Nenechte se rušit, jsem doktor Čech z ministerstva vnitra. Přišel jsem se jenom podívat, jak pokračuje operace Clean. A teď tu máme výsledky průzkumu agentury Famizdat, z kterého vyplývá, že 6% respondentů by zařadilo Sládkovy republikány do levé půlky politického spektra, 7% do pravé půlky a zbylých 87% mezi půlky. Nezbylo po ní vůbec hlubaní útonu. Magda, jak se vám líbí? A nyní z jiného soudku. Dneska jsme zašli za našimi politiky s jedinou otázkou. Neusnuli naši chlapci z koalice tak trochu na vavřínech? To bych nerad předem prozrazoval. Chápu zvědavost novinářů, ale v této věci mám dojem, že by měli chápat, že prostě tyto informace říkat nesmíme, protože to není v zájmu nás nikoho. Jsou předmětem služebního tajemství. Ekimono! Krátce ze sportu. Otřesná scéna se včera odehrála během hokejového zápasu mezi druhou ČLTK a Energo Praha. Podroušený správce zimního stadionu omylem vypnul centrální elektrický rozvod, led začal v průběhu druhé třetiny povolovat a Milan Hubal, nadějný pravý křídelní útočník, utonul. Situace je o to hroznější, že ve chvíli, kdy se pod Hubalem prolomil led, byl právě v gólové šanci. A další výsledek? Veřejnost proti násilí 3-0. No a ještě než se rozloučíme, jedna dobrá, veselá zpráva nakonec. Jatka. Výrobci šunky žalují prasata. Z nedodržování základních hygienických norem. Zástupce prasat namítá, že v souladu s tradicí jsou prasata povinna tyto normy nedodržovat.